Takže čau, já jsem Krištof a dneska vás vítám u nového videa z našeho keškování společně s Davidem. Takže, toto bude vlog z našeho dvoudenního výletu, ve kterém budeme spát v lese, čeká nás 53 kešek, čeká nás 22 km chůze a budou nás kurva bolet nohy. Nacházíme se v Ratiboři, což je vesnice kousek od Vsetína, takže jsme v naší domovské domovině. Domovské domovině. A já myslím, že není na co čekat a můžeme jít rovnou na to, protože tady pod tím srázem, tam dole, nás čeká první keška. Takže jdeme na to. Tady vám ještě ukazuju Davidův gír, má tam karimatku, batoh, ve kterém má všechno ostatní a tohleto, to je stan. A teď vám ukážeme můj gír. Zde máme Kršťůvka, jeho gír na dnešek. Je všechno kompletně nové. Baťůžek, spacáček, karimatečka, dvě pedlahve a samozřejmě nesmí chybět kapresán. Takže přátelé, našli jsme první kešku. Koukněte na to. Tady je. Už jsme na druhé kešce a prosím pěkně toto, tady to monstrum, je malá keška. Malá. Jo, tohle je malá. Máš nějakou poznámku? Nemám pivo. Ale co máme v batohu? Jestli chcete vědět, co máme v batohu, musíte dále sledovat tento vlog, protože večer to uvidíte. Ticho! Teďka jsme přišli k tomuto. Vidíte ten sráz? A tam nahoře ten pařez? A tam je. Tak tohle je prosím pěkně terén 3. Jdeme na to. Takže přátelé, právě jsme zdolali sedmou kešku, která byla, jak je vidět pod mostem, teče tady řeka. Tahle ta řeka, co tady protéká, se jmenuje Vsetínská Bečva, nikdy jsem to neslyšel a jdeme se tam podívat. Kámo, prostě, to si tak jdete lesem, no a najednou jste na dálnici. Samozřejmě lidičky, nechoďte na dálnici, my jsme za dálnicí, protože je tam keška, no. Odpočívám. Hej. Tak prosím pěkně, právě jsme měli kešku lesní krmítko, s tím, že to mělo být někde vedle na buku. My tady 10 minut chodíme, jo, hledáme kešku a pak se Dave otočí a kámo. Yes, máme ji. Jdeme se právě teď zalogovat. Máme tady tušku a logbook. Yeah. Hele, takže, teď jsme se zalogovali a míříme na 11. kešku. Já nejsem cinematik. Přátelé, právě jsme na 15. kešce a je to tady tak krásné, že vám to tady prostě musím ukázat. Krásný západ slunce a pokračujem. Juhu! Přátelé, právě jsme tady objevili docela zajímavou věc. Strom, který má uvnitř takhle větvičky, které tam sami rostou. Žabka! Lidičky, jdeme spolu najít kešku k tuji. Tady máme. Takže lidičkové, právě teď máme 19 kešek a jdeme směr 20. kešku, potom se stavíme do vesnice, která se jmenuje Bobrky, zajdeme si na benzinu, dáme si nějaký cháleček a půjdeme dál. Piu, benzina. Benzina, Bobrky. Právě teď jsme se zastavili na benzínce, chálkujeme si tady, já mám croissánek, Davidek má bagetku. Přátelé, právě jsme u jedné velice zajímavé keše, kterou vám jdeme ukázat. Otvírá se totiž tímto způsobem. Zajímavé. Máme kešku. Yay. Takže přátelé, už je večer, jak vidíte. Je skoro 9 hodin, tady vidíte krásný měsíc. My jsme úplně uřícení, protože jsme asi v 700 metrech nad mořem. Vyšli jsme brutální kopec a ještě jdeme kousek. A za chvilku bude hezké místo, kde se chceme ubytovat. Takže my vás zdravíme, právě 23:34. My jsme tady v našem momentálním ubytování ve stanu. Dobrou noc. Co máme v batohu? Tak.
Takže dobré ráno lidičky, máme tady druhý den našeho výletu na kešky. Včera jsme zvládli zhruba tak 25 kešek. Tady v tomhle stanu David neustále spí a už tam hodinu a půl zhuruje 9 hodin ráno, ale čekáme na šípkovou růženku. Pojďme se podívat na to, jak to tady vypadá. Pak se nám to probudil. Takže lidičky, dneska už jsme udělali 3 kešky, právě teď se tady prodíráme na další kešku. David je kousek přede mnou a někde tady by měla být další keška. Pojďme se na to podívat. Přesně tady ji máme. Tady máme naši kešku a jdeme se logovat. Našel jsem já samozřejmě. Dámy a pánové, našli jsme krávy. Krávy nám na chvíli odešly, proto jsme využili situace a našli jsme kešku. Přátelé, máme tady bonusovou kešku celé série. Dámy a pánové, asi vidíte, že jsme solidně zpomalili, bo už totálně nemůžeme. Přesně tady má být ta keška, tak si možná můžeme najít spolu, tak pojďme na to. Koukejte, co jsme našli, máme tady kešku, tak si ji pojďme otevřít. Přátelé, po tom, co jsme v tomhle vlogu měli krávy, tak za náma přišly i kozenky. Přátelé, právě jsme zažili asi největší dobrodružství za celou dobu. Někomu tady okupujeme zahradu, protože z tama z vrchu jsme museli slézt, protože tam byla napsaná cesta, ale žádná tam doopravdy nebyla. A teď jsme tady lezli po těchto úplně rozbitých schodech, prohýbali se pod nohama, ale máme asfaltku a jdeme dál. Kamarádi, právě jsme našli naši poslední kešku, je to sice 50. keška, ale 2 keše jsme museli vynechat a 5 následujících vynecháváme taky z důvodu toho, že nestíháme jídlo a tady ten se nutně potřebuje najíst, takže jdeme do restaurace a potom už je zastávka a domů. Takže to bude pro toto video už úplně všechno. Možná jste si ovšem všimli, že mi jaksi chybí batoh a taky mi chybí David. A jak je to možné? Odpověď je velice jednoduchá. Audio originálního závěru bylo naprosto nepoužitelné. Pojďme se na to podívat. Takže už jen ho budu odebít. A přesně proto teďka točím tento závěr znova. Abychom si to ale nějak zhrnuli. Za ty 2 dny jsme s Davidem ušli 36 km a nazbírali jsme 44 kešek. V plánu jsme měli 54 kešek, ale jak si nám nezbyl čas. Ale tohle bude pro dnešní video už úplně všechno. Já vám moc děkuji za zhlédnutí, poprosím vás o like, stále platí, že za odběr zvu na pivo. Kde mám to pivo? Bude pivo. Každopádně já se na vás budu těšit u dalšího videa. Tak zatím čau!